dlouhodobého horizontu projekt považujeme za velmi přínosný. V současné době ale trošičku váháme, protože strukturální naplněnost, to znamená, co ten projekt obsahuje a jak se bude zakládat, je nám trošku zastřený. Z tohoto důvodu uvidíme, jak se to bude vyvíjet a podle toho budeme k tomu přistupovat. Komunistická strana Čech a Moravy nepodpoří finanční prostředky do technologického centra, neboť se domníváme, že podle zakládací listiny, tak jak byla udělena, už dávno mělo být samofinancovatelný. To je jedna věc. Druhá věc, proč to nepodpoříme, je to, že se nám nelíbí, že de facto vedení technologické centra vyhrožuje zastupitelům, že když ty finanční prostředky neschválí, takže budou nuceni propouštět zaměstnance, což se nám zdá naprosto nepřijatelné. No a co se týče dlouhodobé prosperity technologického centra, my se domníváme, že už v současné době nesplňuje svoji funkci, pro kterou byl zřízen. Tak my jsme tento návrh podpořili, protože technologické centrum jednak hraje velkou roli v podpoře podnikání v našem regionu, ale nejenom v našem regionu. Podepsali jsme memorandum s Královéhradeckým krajem, které 15.10. bude podepsáno hejtmanem i primátorem, které bude deklarovat větší spolupráci Královéhradeckého kraje v rámci inovací a tedy i zapojení technologického centra. Samozřejmě technologické centrum je rovněž velmi důležité, protože bude rozvíjet lokalitu letiště, ale hlavně bude jedním z nosných projektů v rámci dalšího dotačního období 2014 až 2020, kde předpokládáme rozvoj technologického centra a pokud by tento projekt nebyl realizován, tak by samozřejmě jsme přišli o velmi podstatné indikátory. Co se týče technologického centra na letišti, tak stáli jsme u zrodu. U prvopočátku, myslím si, že tam je potřeba ještě nechat nějakou dobu na to, aby došlo k přerodu na standardní podnikatelský projekt, čili my podpoříme teď tuto podporu, ale je potřeba se bavit o strategii do budoucna a dořešit tento stav. Tak přiznám se za sebe, že trochu s technologickým centrem, tak jak je momentálně nastaveno, osobně problém nějak mám, protože nevnímám ho tak nějak i efektivně vynaložené ty prostředky z toho důvodu, že vnímám, že by mělo fungovat trochu jinak. Je to možná i tím, že ne té problematice úplně rozumím, že ten třeba i virtuální svět těch různých rozvoje počítačových firem nebo IT firem je mi trochu vzdálený, ale diskutuji o tom se svými kolegy v koalici, kteří také mají takové občas pochybnosti. V každém případě teď se připravuje nějaký nový návrh nového fungování do budoucna technologického centra, takže s napětím očekávám, jak bude nastaveno, co všechno by mělo do budoucna městu přinášet. A tak se nějak rozhoduju, že ještě to podpořím a dám šanci tomuto novému projektu a uvidíme, že chci věřit, že to může být dobré a nechat se přesvědčit, že myslím si, že taková velká města technologická centra mít mají a že mohou jako přinést větší efekty, takže kéž by se to povedlo. Tak co se týče technologického centra, tak my jsme ho vlastně od začátku podporovali, rádi bychom ho podporovali i nadále. Nejsme si ale úplně teďka jistí, že se ubírá tím správným směrem, někdy se o něm mluví jako takové lepší realitce, takže potřebovali bychom vědět, jaké projekty tam teďka běží, vlastně podrobnosti o té finanční situaci a pak by asi se o tom dalo jednat. Z toho, co máme k dispozici dneska, to vyplývá asi tak, že se spíš zdržíme z hlasování. Je to takový neutrální postoj, nejsme proti tomu, aby se technologické centrum nadále podporovalo, ale myslíme si, že by tady byla potřeba jasná koncepce i s ohledem na to, jak to bude fungovat dál, protože teďka je zase další problém s těmi vrbenskými kasárnami, takže tam asi to technologické centrum další nebude, takže myslíme si, že by tady asi měla být nějaká širší debata zastupitelů vlastně o tom, jakým směrem by se mělo technologické centrum ubírat na své další cestě. My teď máme trošku problém, protože s technologickým centrem do budoucna počítáme a hlavně je pro nás nesmírně důležité v čerpání integrovaných teritoriálních investic, takzvaného ITI, aglomerace v Pardubicích. My to technologické centrum prostě musíme mít a musíme rozšířit jeho činnost, abychom mohli dobře čerpat evropské dotace. Když se to někomu může zdát málo pochopitelné, je to tak. To znamená, kdybychom dnes nedali a se skřípěním zubů
jsme pro těch 800 tisíc, tak by se nám mohlo stát, že teď ušetříme 800 tisíc, ale přijdeme o desítky milionů z evropských peněz. Takže to je hlavní důvod podpory. K tomu teď se dokončuje studie a perspektiva toho technologického centra. Měli bychom ji v polovině října mít na stole a myslím si, že bude vypsáno i místo na nového ředitele centra a že by se ten podnik měl oživit a posunout se tam, kde bychom ho rádi viděli. Taky se nastartovává velmi výrazná spolupráce s krajem v tomto případě. Podle mého názoru do současnosti technologické centrum nevyvíjí aktivitu, kterou by mělo vyvíjet. To znamená, dnes jsme slyšeli výroky pana ředitele Bartoše, který mluví o tom, že pracuje jako management efektivně, nicméně nepředložil nám soupis firem, které technologické centrum podpořilo. Neznáme začínající subjekty, které v jejich startup centru Coolworking našli uplatnění a tak dále, a tak dále. Takže já tam nevidím žádné kvalitativní výstupy, když to řeknu takhle, natož kvantitativní. Nicméně je potřeba si říct, že technologické centrum v budoucnu bude jedním z hlavních hybatelů v rámci dotačního období do roku 2020 v oblasti ITI projektů. Je potřeba si říct, že v případě, že nebudeme mít jako Hradec Králové technologické centrum, tak všechny mladé začínající firmy budou jezdit do Pardubic, kde to technologické centrum zanedlouho bude vznikat a bude mít svoji kvalitu a tak dále, a tak dále. Podle mého názoru to, co dneska proběhlo, možná i ten výstup pana ředitele Bartoše, některým otevřel oči. Jsem přesvědčený o tom, že je nevyhnutelné, aby se změnil management technologického centra, a to výrazně, v čele s ředitelem. A je nevyhnutelné, aby město začalo nad provozem technologického centra a plnění indikátorů hrát dominantní roli, to znamená, aby kontrolovalo vynaložené prostředky z pokladny města a aby kontrolovalo výstupy, které technologické centrum má podávat. Pokud tomu tak nebude, tak jsme před zánikem.